Ahoj, zdravím vás u nového videa. Jak můžete vidět, za mnou je takový mírný nepořádek. Tenhle vlog bude takový hodně autentický, protože bych řekla, že tempo našich životů se v posledních dnech a týdnech stále zrychluje a víc nestíháme tím, jak žiju. Já jsem nastoupila do práce, Ondra teď nedávno nastoupil do práce, do toho spousta akcí. Jako nestěžuju si, ale prostě hold, není čas úplně na všechno. Ale to jsem zaběhla někam, kam jsem nechtěla. Prvně bych vás teda chtěla uvítat u nového videa a než se pustíme do celého vlogování a tak tady mám jedno důležité sdělení, které bych chtěla říct hned takhle na začátek. A to je přání všeho nejlepšího k narozeninám Sofince z Plzně. Protože vím, že s rodičema na moje videa koukají a teďka v květnu jí budou krásné 3 roky. Takže ještě jednou všechno nejlepší. No a teďka už bych vás mohla uvést do svého dne. Teďka je sobota, je kolik je hodin? 1:45. Já jsem vám ráno jenom natočila záběr na wafle, který jsme si dělali k snídani. A pak už jsme uklízeli po bytě, nějaký utírání prachu, převlíkání postele, luxování, znáte to. No a teďka jsme se skočili ven nakoupit, nakoupili jsme si věci na salát, aby jsme se rychle naobědvali. No a za chvilku budeme vyrážet ke kamarádům na kolaudaci. Tak to se moc těšíme, takže to bude zase takový nabitý, tam asi sebou foťák brát nebudu. No ale každopádně teďka bych vám chtěla ukázat jenom ten oběd. Říkám, není to nic jako světoborného, je to salát, ale proč ne? Protože mi přijde, že přece jenom poslední dobou jsem tu ukazovala hodně takový ty junky a zprocesované potraviny. A my jsme si říkali s Ondrou, že jsme do toho zabředli docela hodně po návratu do Čech, že jsme si užívali takový ty polotovary, které v Kanadě nebyly, tak jsme to tady všechno doháněli, no a teďka jsme si říkali, že už toho bylo dost a bylo by dobrý najet zase na nějaký zdravější stravování, jako nijak super to nepřeháníme, viděli jste, jak snídaní byly wafle, no ale k obědu teda salát. To bych nevěřila, že jde takhle dlouho povídat o salátu. No nic, půjdeme se na něj podívat. Máme tu polníček, papriku, fazole, okurku, rajče, na vrchu dýňový semínka a pak je to jenom zakáplý oliváčem, citronovou šťávou, sůl, pepř. Jsme doma, je nějakých 7:45. My za sebou máme úplně super odpoledne. No a teďka jsme se už pustili do večeře, respektive Ondra uvařil večeři, já jsem zatím klikala nákup na rohlíku, aby jsme měli zítra na zahradu, co tam grilovat a tak. To jsem asi vlastně neříkala, že opět v tomhle vlogu se bude zahradničit. No ale to až zítra. Vrátíme se ke dnešku a dneska máme v plánu už jenom večeři a pak si ještě chcem zahrát možná Carcassonne. No ale co se týká večeře, tak Ondra udělal tortily, respektive my máme nově takovej ten toastováč, lomeno vaflováč, lomeno grill, takovej ten se cvakávací. Takže ta pointa je taková, že ty tortily vypadají vlastně trochu jako paníny. Jdu vám to ukázat. Takže tohle je výsledek. Mám tady celozrnnou tortilu plněnou takovou mexickou směsí fazolí a kukuřice, jak se normálně kupuje od Bonduel v plechovce. A pak je v tom polníček, rajče, v podstatě to samé, co jsme měli jako salát k obědu. První hru Carcassonne tohoto roku máme za sebou. Takhle dopadla mapa finální a docela jsem Ondru rozprášila. Vyhrála jsem, protože jsem měla 160 bodů, Ondru jenom 150. Ne, super hra to byla. Fakt to bylo dobrý. No a my jdem spát. Tak dobré ráno, měli jsme tady rohlík jako budíček. To bylo docela vtipný, že jsem si nastavila budík, aby jsme byli jako včas vzhůru, ale pak jsem ho típla a vzbudil nás už jenom zvonek tady u dveří, že je tu rohlík. No, takže každopádně jsme to zvládli, nákup jsme převzali, jdu vám jenom v rychlosti ukázat, co tady máme. Nějaký rostlinný mlíka měli v akci Alpro, tak tady mám ovesný a mandlový neslazený a pak ještě značku, kterou neznám a taky to bylo v nějaký akci za dobrou cenu, tak to vyzkoušíme a zase úplně to samý, mandlový mlíko bez cukru a pak kokosový mlíko, to jsme hodně dlouho neměli. Potom tady mám banány, jogurt, tyhle ty úplně nejlepší pomazánky od Luntera. Chleba dneska na zahradu na grilovačku, jedny rajčata v konzervě, pak tady zase od Luntera rostlinnou praženici, to je úplně vynikající, takový jako rychlý tofíčka a pak rostlinnou sekanou.
To je úplně skvělý, protože to, když se nakrájí na kolečka a osmahne na pánvi, tak je to úplně výborný. Potom tady máme od Tudlí sýr a pak ještě od Kalmy sojový salám. Dneska zase na zahrádku na grilovačku tempeh a tofu. Marinovaný tady to sladko chili, sweet chili, taky od Luntera. A pak ještě jsem viděla na rohlíku, oni tam nemají totiž od Veta věci, ale tohle mi přišlo, že bude jako kukuřízek podobný, akorát od jiný značky, tak uvidíme, jestli je to taky tak dobrý jako kukuřízek od Veta. Tady pak je nápojová sekce, birely, červený pomeranč a obyčejný birel. A pak tyhle ty limči od Nemléka, jmenuje se to bacily, oni jsou fermentovaný. Já tady mám, vzala jsem od každého jedno, malinovou, pomerančovou, nebo respektive ne, tohle je zázvorovou, pomerančovou a pak ještě, to je sranda, jak na to nevidím a ukazuju přesně mimo, pomerančovou a pak tady ještě jasmínová kombuča. No a tady je takhle zeleninový koutek, žampiony, salát, řetkvičky, batáty, mrkev, paprika, cukety a pak ještě tady síťku brambor. Takže teď náš dnešní nákup, dost z toho budeme brát dneska na zahrádku, tak to jdem zabalit a pak se půjdem nasnídat. Snídaně je na stole, omlouvám se za hluk, jedna mimička. A jak jsem říkala, je to teda kaše, dneska máme ječnou z ovesného mlíka, vevnitř je ještě vanilkovej protein od Happy Power. Je to takhle krásně fialový, protože jsou do toho vmíchaný mražený borůvky. A na vrchu je konopný semínko, banán, para oříšky a pekanový máslo. Hlásím se z auta, jsme na cestě na Mělník a k dnešnímu plánu. Dneska se na to opět strašně moc těším, protože očekávám velkou změnu na zahrádce. Protože jak určitě víte z předchozích videí, tak tam máme prostě uprostřed takový místo, kde je nashromážděný všemožný borčus. Hlavně je to teda kovový odpad, prostě velký zrezlej sud v tom nasázený. Ty tyče, co byly napíchaný všude možný po zahradě a tak. A je to hrozně těžký, hrozně velký. My jsme nevěděli, jak se toho zbavit, protože do fábinky to prostě nenarveme. Zároveň jsme si jako úplně nechtěli půjčovat nějakou na to dodávku, nebo ten, jak se tomu říká, vozík za auto, je to vozík, ale zase my nemáme tažný, no prostě hrozně komplikovaná situace. No a napad nás úplně geniální nápad a to, že prostě to zkusíme dát na net, jako inzerát za odvoz, tenhle ten kovovej bordel, protože ono, když se to odveze do výkupu, že jo, tak za to něco dostanete. Tak jsme si říkali, když někdo prostě má čím si to odvíst, tak proč to takhle jako nenabídnout a že by se to mohlo spojit příjemné s užitečným. No a fakt to klaplo. Dali jsme inzerát a domluvili jsme se s nějakým týpkem, co se ozval a ten si proto dneska má přijet. Takže to se fakt těším, až to uprostřed zmizí a zase ta zahrada bude vypadat o něco líp. No a pak máme v plánu dneska něco sázet. Tak uvidíme, jestli na to zbyde čas, nebo jak to uděláme, protože hned kousek od zahrady máme zahradnictví, takže tam asi pak vyrazíme na nákup a začneme už správně zahradničit. No, tak jsem na to zvědavá. Počasí je krásný, vzali jsme si sebou i opalovací krém, protože to známe tady ty pasti, že se pak spálíme venku. A jsme teda připravení na všechno, bude sluníčko, odveze se odpad, bude grilovačka, bude se sázet, prostě parádní neděle před náma. Jsme na zahradě, úroveň zarostlosti je vysoká, úroveň bordelu je taky vysoká. Takže aspoň to budete mít takový hezký porovnání před a po. Ondra už tamhle ze zahradního domku vybaluje věci. No ale těším se, že koukám, že nám tady budou kvíst krásný pivoňky. To bude super. No a taky se musím pochlubit. Tady rybízem, to vypadá, že ho bude dost, úplně spousta kuliček. Obří rebarbora teda. To se má Majda na co těšit, ta už si nějakou rezervovala. Tady ještě černý rybíz. To taky vypadá, že bude. Pokud mi to zaostří. No a co je bomba, tak tady angrešt. Na ten se hodně, hodně těším. Kdo nás zná, tak ví, že nemůžeme začít tady na zahradě ničím jiným než kávou. Takže tady máme tu plotínku, to už jste viděla asi v minulém videu. Moka konvičku, Ondra tamhle čepuje v barelu vodu.
Kafíčko tady máme. A vzala jsem z Prahy i tyhle ty načatý sushi, který mám od ségry, přivezla mi je z Německa, když tam byla na výletu. A jsou fakt výborný. No a kafíčko si budem dělat do těchto hrníčků, co jsem pořídila, nebo co jsme pořídili na větší náplavce. Takže tady bude oficiální křest. I když ne, my už jsme z nich jednou pili doma. Ale na zahradě oficiální křest. No a jaký je tady teda postup? Co říká barista? Bez komentáře. Jo, postup je bez komentáře, takže pozorujte a učte se. Takže ve spodu je voda, takhle se na to hodí to kafíčko. Ty brďo. Nebude to smrťák? Jo. Trochu. Trochu, to nevadí. Divoký psi tady štěkají. Tak. Jde se vážit. Moment pravdy. To vypadá, že to funguje, ne? No tak dobrý. No a teď budeme čekat. Už jede. Tohle se mi hrozně líbí. Tak já asi ještě to nechám, je? Stáhneš? Já nevím, no. V jaký fázi se to stahuje? Já dám na trojku teď. Kde to dojelo hezky. Mhm. Tak pojď ukázat grilovací kouzlo. Jde na to, jo? Mhm. To je dobrá frajeřinka, tohle zařízení. Mhm. Daluju se. Ty brďo. Tak to je luxusní uhlíčko. Hm. Pakže vegani neumějí grilovat, viď? Super. A tady já jsem mezi tím připravila, co si budeme házet na grill. Takže tady je talíř všeho, co tam přijde. Nakrájela jsem cuketu, pak tady máme ještě žampiony, ty kukuřísky od Goody Foodie, nebo jak se to jmenuje, halomy a ještě pod tím někde hluboko jsou kloblásky. Tady chlebík, ještě čerstvá zeleninka. No a Ondra už tady posekal tuhle část, kde sedíme, tak už to vypadá zase trochu jako u lidí. No a plus teda vypadá to, že tohodle se nezbavíme, zakřikla jsem to. Chlapík nepřijel, no. Tak jsme obnovili inzerát a uvidíme, jestli se o železo přihlásí někdo další, no. Kouzlo! Jupí! Tu brďo. To je hostina. Paráda. To ještě chvíle asi chce, viď? Jsme u asi třetího chodu. Máme tady klobásku. Nemáme se špatně. Mimochodem, tato limonáda je asi nejlepší malinová limonáda, co jsem kdy měla. To je fakt vynikající teda. Nastává nejvtipnější okamžik dne. Vyrážíme s kolečkem do zahradnictví koupit hlínu, jabloň a nějaký sazenice. Jak se cítíš? Výborně. To je konec. Máme nakoupeno, odpočíváme ve stínu, je sakra vedro a není to zas tak blízko do toho zahradnictví. Ale Ondra ten to má horší, ten táhne kolečko, no já jenom jdu. Ale koupili jsme teda dva substráty, takhle sazeničky, dvě dýně a dvoje rajčátka. No a potom tady jabluňku. Pán nám doporučil, že takový jako nejsnažší je jablíčko Gala, tuším, že to máme, říkám to dobře. Jo, jabloň Gala a říkal, že tenhle rok možná budeme mít tak dvě jablíčka a příští rok 10. To se vyplatí. Zahájili jsme akci sázení jabluňky. Tady Ondra vykopal tuhle díru, v ní byly ještě nějaký stavební kostky a cihly a tak, takže docela sranda, ale nicméně díra je připravená. Plus tady ještě mám dva kýble z našeho kompostu. Plus tady máme ještě zeminu. Takže jabluňka se má na co těšit. No a jak si můžete všimnout, tak tady zmizel bordel, protože nakonec týpek se ozval, že přijede až večer. Takže my už jsme to tady takhle vyčistili
a sudy jsou připravený tamhle a pak tam vzadu na odvezení. No a tady už to vypadá jak u lidí. Fakt z toho mám radost. Je to tady, přišel čas se vám pochlubit našima zahradnickýma úspěchama dnešníma. Jsem z toho úplně nadšená. Za mnou už můžete vidět jabluňku, ale jdu vám to ještě všechno ukázat zblízka. Tak tady už zmiňovaná zasazená jabluňka, ještě jsme takhle ji udělali provizorní ochranu toho kmene, protože přece jenom je ještě fakt taková drobná, jemná, tak prostě kdyby náhodou nějaký i kočky tady chodí, že jo, divoký, tak aby ji nepoškrábali, tak uvidíme, nakolik to bude účinný opatření. No a teďka se přesuneme tamhle ještě do druhého koutku, kde jsme dneska sázeli. Tady takhle jsou ty dvě dýně Hokkaido a máme tady připravenou pro ně takovou konstrukci. Ta vize je taková, že by se potom mohly plazit, no, tak uvidíme, jak se jim to bude líbit. No a tady jsou ty rajčátka, co jsme koupili. Takhle dvě. No a tady je ještě takový extra projekt, protože v kompostu, jak do něj prostě házíme i šlupky od avokáda a pecky a tak, tak jsem tam našla dvě naklíčený avokádový pecky, tak jsme je dali takhle do, jak se tomu říká? No, do květináčku, ano. A do substrátu a uvidíme, jestli teda vzejdou nebo ne. To by byla docela sranda tady pěstovat avokáda. No, ale jinak celkově mi přijde, že ta zahrada fakt prokoukla, jak je to ještě posekaný, toho borčusu tu už není tolik, takže mám z toho fakt dobrý pocit. No a jelikož už je nějakých, kolik je? Půl sedmá a my máme pekelný hlad, tak si půjdeme zase rozžehnout grill, respektive Ondra, nažhavý grill, já připravím špízy a půjdeme si dát véču. Sledujte ten luxus. To je krásný špízy. To je bomba. Vždycky je tam na střídačku tempeh, vocojky a pak ten sweet chili tofu. Ten tofu, dobře já. Od Luntera a pak zelenina. No a vypadá to strašně krásně. A tady už se zase chystá grill. Akce číslo 2. Teď ti to hoří snad ještě líp než minule. Přiznání tohoto videa. Není neděle večer, ale je pondělí večer. My jsme přijeli včera domů celkem pozdě a už jsme jenom padli a já jsem úplně zapomněla ukončit tohleto video, takže se to pokusím napravit dneska. Není o moc lepší čas než včera, když jsme se teda vraceli, už je nějakých 8:45, byla jsem normálně v práci, teďka jsme se ještě byli projít v lesáči. Chtěla jsem vám ukázat ještě v návaznosti na tu zahrádku jednu věc a to, že jsem si takhle domů přivezla kytičku, neodolala jsem a ostříhala jsem si tam pár těch pivoněk, tak uvidím, jestli mi tady doma vykvetou, protože přece jenom ještě jsou to takhle jako hodně zatáhnutý poupata. No a to je asi tak všechno, co jsem vám chtěla sdělit. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, protože upřímně trochu s tím teďka po návratu z Kanady bojuju, najít si takový ten koncept, nebo co budu natáčet, jak jsem byla zvyklá na nějaký režim a teď je to zase takový jiný, mám pocit, že je to víc monotónní, tak doufám, že i tak se vám ty videa líbějí. A budu samozřejmě ráda za každou zpětnou vazbu. Každopádně já vám přeju, ať se máte krásně a budu se těšit zase u dalšího videa. Ahoj!